To je kámen. To je šutr. Tady je pěkná díra, vole. Stoupat nahoru. Ano. Já mám bláto za trkem a studí mě to. To je dneska ale sranda, kurva. Já chci, že jediný, kdo se nebaví, je Filek, vole. Jo, to se zase bude kochat hopičem, nebo počítačem, my ne. Ononovat budu, ononovat. Ne, hned to dělám, hned to dělám. Přemýšlím, že bych dal tu louži, kdybych se rozjel. To bys dál, to víš jo, já tě natočím. Ty vole, tam je metr, ty vole. Tak to projde, když to projde, se ká tak... No, obráceně. A tam by neměly být šutry, ne? Já si myslím, že bych to taky mohl dát. Bude bahno, akorát. A budou takhle bláta. Šutry určitě ne. Jaký míro, jaký prolítně, ukáž. My se pak zařídíme. A já uhnu, že mi zase pohodíš. Jdeš na to? Jdu. Ty vole, já jdu pryč. Já jdám. A cpi to, postav to na zadní. To je hovado, ty vole. Vylouši, tak co? Je celý mokrej, vole. Vajzík už je tam cpe nahoře, vole. Normálně jste. Ne? Lidu, žádný stres, vůbec se nestresuj. To se pak nebaví ani. Daj to víc. No, tu první půlku teda jenom. Aha. Tam půjde, ne? Ten se tam přebrudí, ten bude vole, až si myslím, že má jen zpátky nebo je na. Vemte tou louží, tou louží. Píči, já jsem celý špinavej. Poťák mám od bláta. No.
No. Co? Já si jedu. Tady budeš jezdit sám, ne, ty vole. Se vracíme, teď je to kousek. A šlapneš a musíš jít, že pro tebe aby nechcípala. Tam za vodou vrákosí. Teďka, hele, jak to tou cestou, poslouchej, jestli to tou cestou. Tak já to normálně vědu někam do vesnice. Tam odtud úplně doma je poslední. Jo, ty vole. Tak budete roknej, vole, tak když jsem Hej, jedem, šlapej. My tě v tom nenecháme. Já potřebuji materiál, takže jedem. Už dneska máš až dost. Hej. Jděte domů. Ne, vole. Neblázni, chceš napít? Ty vole, napít to, ať má co potit. Nebudeš to váhat, budu to nebudeš mi to pomáhat, to je blbost. Když se ti ještě nepochop, vole. To tam tahá z toho, vole. Tady večer, vole, zůstaneš sám a co tady budeš dělat? Stanovat, vole? Já natáhnu pistoli a budu tady číhat. Máš vojeň? Jestli v chvíli zakouříme a počkáme, až Filek projede pár větěk, jo. Nemůžeš si říct toho brdět, vole. Jo. Já už jsem taky úplně vysílený. Já ne, mě to baví, vole. Natáčení, vole. Je to zase... Viď? Nekouříte, nekouříte. Jo, už to jede. Prodej to, kup si KTM nebo Yamahu. Nesmí ti to zašlout. Furt, musíš ho furt jí dávat. Dost to do ní nejde. Hele, ale nejezdí tudy, tady je půl metru. Když táhám ven.